Já tě vítám v podcastu Fotbal Praha. A ty se jmenuješ? Tak, moje jméno je Jindřich Vampola. Chtěl bych taky poděkovat za pozvání, vážím si toho a já si odpovědět na tvoji otázku. Super. Děkuji, že jsi tady. Já jsem si tě pozval hlavně proto, že mě zajímá a všímaví diváci už si stihli všimnout, že se nám tady válí podprsenka. A ta tady není z toho důvodu, že by tady byla nějaká kalbička, ale je tady z toho důvodu, že ty seš odborník na tyhle ty věci. Bylo mi řečeno. Na podprsenky, jo? Na velikosti pánských podprsenek. Ne, tak a asi nás sledují jako většinou lidi, co o fotbale mají nějaký povědomí, takže tak nějak podle mě tušej, k čemu tyhle věci jsou. Tak jestli ty by si nám mohl popsat, čím přesně se jako zabýváš? Tak já se vlastně zabývám tím, že pro hráčům vlastně v našem klubu dáváme tyhle podprsenky, jak bylo řečeno, kde vlastně součástí té podprsenky, nebo respektive dostanu do ní vždycky na každý trénink, každé utkání GPS chip. Ten je... můžu vytáhnout. Super. Tak ten čip je vlastně vybavený GPS-kou, akcelerometrem a gyroskopem a na základě těch čipů můžeme vlastně měřit přesně, to znamená ne nějak subjektivně, jak to vidí trenér, ale prostě, že to je přesně změřený, kolik toho ten hráč naběhá, kolik má třeba akcelerací, brzd a díky tomu pak můžeme líp vlastně pracovat s tou zátěží pro ty hráče, aby nebyli zraněný, ale zároveň, aby nebyli ani nedotrénovaný. Jo. K tomu se pak ještě dostaneme hloubš. První věc, co se tě musím zeptat, než se pustíme do nějakých větších rozborů, zvládneš tři žongly? Ano. Jo, takže dobrý, můžeš kecat do fotbalu, v pohodě, i pan Rada by s tím byl OK, takže můžeme pokračovat v klídečku. Mě by zajímalo, jak se člověk dostane k takovýhle vlastně práci nebo funkci, že můj názor je, že to je vlastně docela nový tady. Nevím úplně, jestli se to někde vyučuje, nebo jak vlastně si ty získal jako ty vědomosti, aby si s tím mohl pracovat. Vlastně, co se týče toho, ty analytiky jako takový, tak třeba v Anglii už existuje vysoká škola v Manchesteru, která se přímo jako věnuje fotbalové analytice, ale já jsem se k tomu dostal tak, že vlastně jako trenér působím už nějakých 10 let, vlastně od 15 let už trénuju mládež. A zároveň, když jsem pak šel na vysokou školu na FTVS, kde jsem si vlastně udělal Bčkovou Ačkovou licenci, tak jsem studoval dvojobor učitelství tělesné výchovy a matematiky, takže jsem vlastně i absolvent matematicko-fyzikální fakulty, což se tak trochu i hodí vlastně k té analytice, k té práci s těma číslama. A potom jsem vlastně dostal nabídku jít na doktorské studium na fakultu, kde vlastně fakulta disponuje vlastně 20 tady těmito čipy a díky tomu jsem se vlastně dostal i na Slavii, kde teďka působím vlastně jednak jako asistent trenéra, chodím jako do tréninku, ale zároveň z převážné části jako analytik. Samozřejmě samotné vzdělání z matematicko-fyzikální fakulty by mi asi nestačilo takhle jakoby specificky do sportu, takže jsem si v minulém roce udělal 10měsíční online kurz z Barça Innovation Hub, vlastně od Barcelony, který se čistě věnuje jenom využití těch GPSek. Hezky. Tak to teda první věc, co musím říct, je, že aniž bych chtěl urazit ostatní hosty, tak určitě nám teda vysoce zvýšíš IQ průměr tady. Takže děkujeme. Já taky děkuju. Teda první, co mě zaujalo, že jsi zmínil, ty už máš Ačkovou licenci. Ano. Na tu se dělají nějaký přijímačky, je to tak? Přijímačky se dělají, ale pokud ty vlastně studuješ v rámci fakulty tělesné výchovy a sportu, tak to je jakoby bez přijímacích zkoušek. Jo, a můžeš nám třeba přiblížit, jak to Ačko probíhá, co všechno je potřeba, jak dlouho to třeba trvá a co všechno si musel zvládnout, abys to absolvoval? Tak ta Ačková licence, nevím úplně, jak probíhá ta klasická, kde vlastně se dělají ty zkoušky a studuje se to jakoby v rámci fotbalové asociace, ale u nás na fakultě jsme vlastně celý 2 roky jsme měli jednou týdně vlastně tu sportovní specializaci, takže 4 semestry. Do toho jsme museli napsat magisterskou práci týkající se vlastně fotbalu. Tu jsme museli obhájit
a vlastně dodělat to magisterský studium a poté nás ještě čekala závěrečná zkouška na Fatscheru. S tím, že samozřejmě v rámci té licence na Fatscheru, tak tam mají vlastně i ty témata jako fyziologie, biomechanika a ty jakoby, co k tomu fotbalu a pohybu taky patří, ale nejsou čistě fotbaloví. A my to vlastně na škole jsme to měli jako zvlášť předměty a troufnu si tvrdit, že i trochu víc do hloubky. Super, to je dobrá reklama na FTVS, protože já třeba osobně jsem si myslel, že z toho člověk vyleze a je z něj tělocvikář, ale teď vidím, že vlastně i ta cesta skrz tu školu dostat se vlastně k fotbalu tam je, takže to je vlastně super reklama pro lidi, co se teďka rozhodou třeba jako na jako jít vysokou. Tak to jsem ani netušil. Určitě doporučuju. Ještě jsi zmínil v Barceloně nějaký studium, nebo to bylo dálkový přes internet? Bylo to dálkový přes internet, trvalo to vlastně 9 měsíců, každý měsíc se mi otevřela ta jedna část, zabývající se těma vlastně různýma prostě těma GPS-kama. Mm-hmm. To bylo celých těch 10 měsíců, nebo kolik jsi říkal? No, jeden měsíc se zabýval s vlastně stravou, dva měsíce byly nějak jakoby zaměřený na sílu, nějaký readaptace, pozranění, protože to úzce souvisí prostě s tou zátěží na toho hráče. Každopádně dohromady to bylo asi 920 stránek textů, 10 hodin videí a nějakých, v tom vlastně bylo nějakých 800 zdrojů prostě odborné literatury. Takže to jsi měl teda co dělat, abys to všechno jako zvládnul? Ještě se školou tady předpokládám a s tréninkama dohromady. Mm-hmm. Jo. Tak to teda, a gratuluju, asi jsi to úspěšně teda dokončil. Jo, děkuji. A to mělo na mě vyskočila xkrát jako reklama na Instagramu, že Barcelona něco takového má, ale ještě jsem nikdy jako se nesetkal s někým, kdo by tím prošel. Celý to teda probíhá v angličtině? Je vlastně na výběr mezi angličtinou, španělštinou. Já jsem si zvolil angličtinu. A máš tam ty lekce probíhají jakým způsobem? Je to jakoby přednahraný nějaký video, nějaký kurz, nebo jsi i v kontaktu s těma lidma? Právě oni tam slibovali, že samozřejmě nějaký dotazy, tyhle věci, že tam je prostě online podpora. Tam musím teda bohužel říct, že nefungovala úplně ideálně, že málo kdy mi jako dokázali dát, nebo snažili se mi dát tu odpověď, někdy řekli, přešti si to znovu pořádně, ona tam je, i když tam úplně nebyla, ale to úplně jakoby nefungovalo. Na druhou stranu určitě i tak to byl kvalitní materiál, vždycky tam byly 8 přednahraných videí každý měsíc, a k tomu nějaký to čtení a museli jsme vlastně každý měsíc splnit úkoly a splnit online test. A můžeš nám prozradit něco, co tě třeba utkvělo jako nejvíc v paměti z toho kurzu, nebo co tě nejvíc zaujalo, co třeba by se jinde asi nedozvěděl? Tak ani si nemyslím, že by tam bylo něco jako úplně extra, co bych se jako jinde nedozvěděl, ale důležitý to bylo v tom, že to bylo prostě ucelený, mělo to hlavu a patu, šlo to od těch základů prostě do té hloubky. A kdyby člověk se vzdělával nějak, jako řeknu sám, že by si vyhledával ty informace, tak než by se dostal vlastně k takhle nějak, řeknu, uceleným informacím nebo k tomu, aby mu to dávalo pořádně smysl, tak by to určitě trvalo mnohem delší dobu. Takže kdybych třeba teďka se rozhodl, že se chci těmahle věcma zabývat a třeba za rok se tím, ne řekněme živit, ale prostě dělat to v nějakým týmu, tak myslíš, že tohleto by mi na to stačilo? Myslím si, že jo. A určitě jakýkoliv jiný vzdělání, tak může pomoct. Zase Barcelona to má nějak ucelený, ale ve chvíli, kdy třeba, nevím, přijedete do Anglie, tak si dokážu představit, že mají úplně jinou metodiku, pracují s tím jinak, takže jakoby tenhle ten kurz s tím to pro mě jakoby neskončilo, ale člověk se prostě vzdělává pořád dál a nesmí se zastavit na místě. Tak licence, teď mluvíš o tomhle kurzu, ještě něco jiného, jak se třeba dovzděláváš směrem k tomu fotbalu? Tak hodně se snažím číst, ale i třeba knížky kliknu ze sportovní psychologie, nějaký seberozvoj, tyhle věci a teďka poslední dobou i sám jsem začal docela chodit do fitka, takže i směrem do toho fotbalu se snažím jako vzdělávat do té kondice, protože některé kluby, řeknu hlavně v Anglii i ve Španělsku, už mají jakoby zvlášť analytické oddělení, ale dost často se vyskytuje to, že kondiční trenér dostane na starost vlastně ty GPS data
a v podstatě... Takže chceš ovládat jakoby... i tohle, aby ses mohl uchytit třeba na té funkci s tím, že jakoby zvládneš všechno a nejenom ty GPSky. No, snažím se vlastně pořád jako všeobecně vzdělávat ve víc těch částech. Hele, a lišej se nějak ty značky? Já jsem narazil na nějaký asi řekněme 2-3 velký, o kterých vím, že ty systémy nějak dělají. Setkal ses třeba s více, jako jsou tam nějaký zásadní rozdíly v tom, nebo je to... Setkal jsem se s více, myslím si, že jich je možná i více jak 10. Mm-hmm. Ten zásadní rozdíl vlastně je, že když budete mít dva týmy, které používají rozdílný systém, tak ty data nemůžete porovnat, protože prostě tam může být třeba, teďka si to jako vymýšlím, ale klidně tam může být třeba v zápase 500 metrů rozdíl, jo? Že to naměří prostě trošku jinak, možná už se dotýkáme i tématu vlastně přesnosti jako takový těch čipů, ale není to úplně porovnatelný. Na druhou stranu už samozřejmě lidi, co to chtěli jako nějak porovnávat, tak prostě udělali nějaký testy, změřili stejné věci vlastně s těma různýma čipama a spočítali nějaký rovnice, kterýma se dá přepočítat, teda, že když v tomhle čipu vyšlo tohle, tak když to vynásobím tímhle, tak mi vyjde plus minus, co ukáže ten druhý čip, že jo? Ale obecně jako je to těžko porovnatelný, proto je třeba i jako složitý, nebo když prostě máte nějaký data a teď si řeknete, abych chcem vidět, jak to dělají v zahraničí, tak je to stejně těžko porovnatelný, když vám ty data poskytnou, což jako ty kluby většinou nedělají. Ale... Aha, jasně. No, tak asi se rovnou jako dáme i do těch podrobností. Přímo se zeptám na tebe, ty jsi teda u 19 Slávie. Ano. Je to běžný, aby už tyhle ty týmy v 19 měly někoho jako seš ty? Setkal se s soupeřů, že už by používali tyhle systémy, měli na to člověka? Tak nebo? Já si myslím, že u nás ve spoustě klubů to dělají ještě ty kondiční trenéři. A celkově si myslím, že u mládeže ty kluby s tím pomalu začínají. My vlastně letos nově máme ty čipy u kategorie U17. A když to zase srovnám se zahraničím, když jsem vlastně byli na Dynamu Záhřeb, tak tam ty čipy mají od kategorie U12, takže už 11-letý děti jim tam běhají vlastně pod čipama. Možná to může být jako někdo by řekl zbytečný u takhle malých dětí. A za mě jako od těch 14-15 let, když už nám dej o rozvoj nějaký kondice, tak je to jako určitě důležitý sledovat. OK. Mě by nejvíc mě asi zajímá, jaký je vlastně tvůj výstup pro toho hlavního trenéra? Že nevím, řekněme, že chystáte se o víkendu na zápas, co on si od tebe jako vyžádá, nebo jak funguje ta vaše spolupráce? Tak to, co nás hodně zajímá, kolik vlastně to naběhají během toho utkání ty hráči. A teďka možná je ta ideální chvíle jako říct, že spousta trenérů to bere tak, ještě to u nás není tolik zažitý, ale berou to tím stylem, že řeknou prostě, no to je hezký, že naběhal 12 kilometrů, ale umí přihrát ten hráč. A samozřejmě to, co je důležité zmínit, tak ty fotbalové věci jsou samozřejmě jako důležitější. Mm-hmm. To jakoby nepopírám a je to tak správně. Ale na druhou stranu ta kondice a kolik to vlastně naběhají je hodně důležitý, protože dneska ty týmy, když skautujou hráče, tak většinou hrajou v nějakém rozestavení, nějakým způsobem a třeba ví, že nechcou středního záložníka, který prostě v průměru nenaběhá 12 km za zápas. A on může být sebelepší fotbalista, ale oni ví, že když si prostě řeknou, že musí naběhat 12 a víc, tak i mezi těma najdou prostě dobrýho fotbalistu, který ho si pak vezmou. Že jo? Takže jako důležitý to je a samozřejmě nepopírám, že ty fotbalové věci jsou důležitější. Zmínil jsi ten scouting, to se tě ještě asi úplně netýká u 19, nebo už? Ne, ještě ne. Dobrý. Tak další oblast teda, kterou jsi už zmínil, je kondice. A to mi přijde takový, nevím jak to uchopit, že já jsem byl zvyklý kondici, že se vždycky řešila hlavně tepovka. A ty GPSky, to, některý tohle to mají taky? Používá se to, nebo řešíte vyloženě jenom takhle. Jako... Ty GPSky to umějí taky, ty... řeknu horší kvalitativně čipy, tak to musí mít ten hráč hrudní pás. Tam samozřejmě se můžeme bavit o nějaký přesnosti. My když jsme je zkoušeli, tak nám vyšlo v zápase, že nad 90% tepovky byl skoro celý zápas ten hráč, což samozřejmě není fyzicky možný, takže tady jsme to nějakým způsobem reklamovali, řešili dál. A,
ale jde hlavně o to, že vlastně to, co změří ten čip, tak je vnější zátěž, to znamená, kolik toho prostě naběhá, kolik toho udělá, ale díky té tepovce, tak víme vlastně reakci toho těla. Pokud tu tepovku nemáme, tak my sice víme, že uběhal v tréninku 400 metrů ve sprintu, ale nevíme, jak to tělo na to reagovalo, což je rozhodně také důležitá vlastně informace k tomu vlastně k té celé skládačce prostě do té kondice. No. Takže ta tepovka je vlastně víc nebo minimálně jako z poloviny stejně důležitá, jak to GP. Jo, a abych to ještě dokončil, tak k těm horším čipům jakoby se musí dát ten hrdní pás a ty lepší čipy, tak ty už ho mají třeba některý zabudovaný v té vestě, jako tu tepovku, že ta vesta jim vlastně bere ten signál. Jo, že ona tady je vždycky taková guma, tak jo, tam jo. Se to je jasný. Takže to je vlastně jenom takový upgrade sport testů, co se používalo jako dřív, že, na tréninky. Jo, to mi vlastně nikdy nedošlo. No a konkrétně třeba, když bys nám řekl nějaký příklad, třeba používáte to, předpokládám, i na tréninky teda, takže ty po tréninku uděláš s tím co, když jde třeba o tu kondici? Tak když jde o tu kondici, máme třeba nějaký kondiční blok, kde naběhají nějaký sprintový metry, tak vlastně po tréninku stáhnu ty data z těch čipů do počítače a vyhodím export tomu trenérovi, kde on vidí, kolik naběhali ve sprintu, kolik naběhali ve vysoké intenzitě. To každý tým používá jako trošku jinou definici toho, co je sprint, co je běh ve vysoké intenzitě. My třeba používáme, co se používá vesměs všude ve světě, 7 metrů za sekundu a víc, že je sprint, to je nějakých 25,2 km v hodině a 5,5 jako běh ve vysoké intenzitě, 5,5 metrů za sekundu, což je 19,8 km v hodině. Jo, a hodíš data do počítače a ten výstup prostě pro trenéra, to je nějaký Excel, anebo ty mu zpracuješ prostě konkrétně u hráčů, třeba zjistíš, že tenhle se flákal, nebo tenhle je přetrénovaný, dej mu zítra volno. Jak vlastně funguje ta komunikace toho výstupu, co ty uděláš? Tak tady s těma výstupama vlastně komunikuju převážně s kondičním trenérem, A v zásadě na základě toho pak ten další den právě třeba plánujeme tu zátěž pro ty hráče, nebo respektive děláme si vlastně týdenní vyhodnocení a když pak jdeme na ten zátěžový trénink, kde mají vlastně běhat ty sprinty, tak už víme, že někdo prostě dostane míň, protože minulý týden toho měl hodně a naopak někdo může prostě těch metrů odběhat víc. Takže se stane, že prostě hráč přijde na trénink a vy mu řeknete, hle, dneska volníčko úplně, anebo spíš jako třeba máš to volnější, uděláte skupiny, jak s tímhle pracujete? Tak my vlastně s tím pracujeme tak, že většinou tady to běhání máme vlastně nespecificky, to znamená, že si to odběhají prostě bez míče, někdo může být toho názoru, že když už ty GPSky máme, můžeme to vlastně živě sledovat, tak to může být vlastně ve cvičení a můžeme si to pohlídat. Na druhou stranu, když si to vlastně odběhají během 10 minut, tak je pak zase víc času prostě na ty fotbalové věci, co potřebuje udělat ten hlavní trenér, takže je to takový dvousečný. Většinou to běháme právě bez míče, ale někdy prostě dáme i cvičení, kde třeba v nějakém sprintovém náběhu prostě centrujeme míč na zakončující hráče, který tam jdou taky sprintem a můžeme si krásně živě právě pohlídat, jestli se do těch rychlostí, kam potřebujeme, vlastně dostávají. Takže při tom tréninku ty normálně máš jako otevřený počítač a sleduješ vlastně živě ty data, co se tam zrovna děje? Jo. Máš, sedíš jako na lavičce prostě a máš, hele, kouči, zrychlete, dejte jim větší sodu, nebo? To ani ne, ale to se nám i stalo, že nevím, bylo podmáčený hřiště a prostě ten pojem na tom hřišti byl těžší a ve chvíli, kdy chcem, aby se dostali do těch rychlostí, tak musím to jít za trenérem víc, ale musíme to o 10 metrů natáhnout, protože to hřiště nebo prostě ten běh je tak krátký, že prostě pomalej, se do té rychlosti nedostane. No. Chápu. Zajímavý. Dobrý. Další nějaký aspekt, na který by se to třeba dalo využít? Asi nějaká taktika, předpokládám, nebo ne? Taky určitě můžete si krásně pohlídat, co třeba okem úplně ten trenér v zápase nemusí vidět, jestli ten třeba hráč, řeknu, klídelní hráč, jestli dělá dostatek sprintových náběhů.
Jo, tam dneska už se to zase posouvá dál a jedna vlastně z těch firm, co ty čipy vyrábí, tak už to umějí spojit i s videem, to znamená, že to spárujou s tím videem a vy nejenom, že víte, že uběhal 350 metrů ve sprintu a možná to, že těch sprintů bylo třeba 10, ale hned se můžete podívat, jestli to bylo vlastně v návratech, v náběhách za obranu nebo v pressingu, což je taky pro trenéra hodně důležitý, protože pak můžete vidět, že třeba, nevím, křídlo má 500 metrů ve sprintu, někdo by byl třeba spokojený, ale když se pak podíváte, jak to jsou všechno návraty a on vlastně neudělal moc náběhu za obranu a není aktivní vlastně v té útoční fázi, a to pak může být problém. No. Pracuješ i přímo s hráčema, že by si se prostě třeba, řekněme, vyhodnotíš nějaký zápas a pak by si s nima hovořil třeba na tohleto téma té taktiky, že přesně jak říkáš, hele, máš málo náběhu do vápna, nebo víš, nebo to necháváš, nebo to předáš všechno trenérům, co oni si jakoby vyžádají. Tak kluci vlastně z každého zápasu dostávají zkrácený report, aby se sami mohli podívat. Jsou vlastně určitě vždycky na začátku, když vlastně s tím začínají, poučíme o tom, že úplně nejde ta stoper, střední obránce porovnávat s útočníkem nebo s křídlem, protože každý prostě vlastně je normální, že uběhá jiný metry a jiný metr ve sprintu, většinou ty stopeři toho mývají trošku méně. A potom vlastně řešíme to dost třeba i na videu, že jakoby zase za mě je špatně přijít za tím hráčem a říct, hele, máš málo ve sprintu, tak víc sprintuj. Ale je to přesně takový, ale střední záložník má málo ve sprintu, když se díváme na to video a řekneme mu, hele, v téhle situaci tady jsi měl udělat sprintový proběh, prostě náběh za obranu. A tady bys ty metry nabral. Jo? A už jsme se i setkali s tím, že pak najednou mu ty metry stouply tomu hráči a přišel o týden později, co říká mi, trenére, super, jak jste nám to ukázali vlastně na tom videu, tak přesně vím, kde to mám dělat a najednou tam ty čísla prostě skáčou. No. A co ty kluci, jak se na to dívají? Vůbec, že tohle to je, že s tím nějak jako pracujete, jsou s tím v pohodě nebo... Tak já jsem byl vlastně v loni u toho úplného začátku, kdy jsme to v akademii jako s tím začínali, tak ze začátku si myslím, že byli takový, jakože, tyjo, tak to nás teďka bude hlídat, že jo, budeme to nosit na sobě a teďka trenér za náma třeba přijde, že jsme toho odběhali málo v tréninku nebo tak a byli takový, že jako to moc nechtěli, ale teď si myslím, že už to berou prostě přirozeně jako součást prostě toho tréninku všeho a ví, že jim to pomáhá. Zmínil jsi video, to se tě taky týká, nebo nespracováváš vůbec ty věci? Taky se na tom vlastně účastním, někdy se díváme vlastně s kolegama společně. Takže... A můžeš nám prozradit u té devatenáctky, jak moc s tím pracujete, jak často třeba to používáte v týdnu? Tak my vlastně vždycky máme video docela obsáhlý z předchozího utkání. A poté samozřejmě nějaký kratší video den, dva před zápasem, kdy se díváme vlastně na soupeře. Jo, s tím, že samozřejmě za mě je to hodně důležitý, protože tam můžeš vyhrát 3-4-0 zápas, ale když se pak podíváš na to video, tak je tam prostě spousta chyb, který ty, když těm klukům neřekneš, tak oni si budou říkat, hele, vyhráli jsme 4-0, všechno je prostě nádherný, a pak přijde těžší soupeř a ten ty chyby potrestá, když tam přijdou znova, že jo, takže je to, tak, no. Takže to video je hodně důležitý a využíváme ho hodně. A pracujete individuálně s těma hráčema, že se taháte jako stranou, nebo jenom týmový video? Mixujeme to, jo? Týmový a pak i určitý situace pro individuální hráče. Dáváte domácí úkoly? Protože asi, že jo, i když je to už 19, tak furt ty kluci chodí do školy, asi toho mají hodně i mimo fotbal. A tak jestli je tam držíte třeba hoďku po tréninku, nebo to funguje tak, že prostě uděláte něco, zpracujete, řeknete mu, hele, podívej se na to, v pátek si k tomu něco řekneme. Většinou býváme po tréninku před tréninkem, z druhé strany zase kluci mají to video taky k dispozici ten den po zápase a kolikrát, když ho tam třeba zapomenu poslat, nebo to, jak už mi některý píšou, trenére, bude video ze zápasu, jo, a zajímají se o to, dívají se sami. Mě chtějí to se střihy na Instagram, že asi dáme. No, co všechno ještě teda... Z toho dokážeš vycucnout z těch GPSek. Zmínili jsme, že se to používá při scoutingu, taktice, nějaké kondice, ještě něco? Zase možná důležitá informace, ona ta GPSka, ono to měří třeba 40 parametrů. A teď, když si k tomu sedne nějaký like a řekne, já to začnu dělat, tak si otevře ten report a
když má 20 hráčů, 10 tréninku, 40 prostě proměrech, no je to hrozně dáte, jako, že... tak je to obrovské množství dáta teďka, co s tím. Takže na tohle je důležitý si vlastně uvědomit, co nám ty data říkají, protože může být třeba 5 parametrů, aha, který ve finále říkají to samý. Jo, jako příklad můžu říct parametr celková vzdálenost a player load, kde player load je vlastně parametr, který sčítá všechny pohyby na akcelerometru, tudíž je to jakýkoliv běh nebo jakýkoliv prostě pohyb dopředu dozadu, ale patří k tomu i výskoky a otočky. Aha. Ale když se nad tím jako zamyslíte, tak ten player load je třeba z 90% celková vzdálenost. Takže když se podíváte na ty dva parametry, tak oni se od sebe moc lišit nebudou. Jo, možná v nějakém tréninkovém cvičení, kde prostě středový hráč v té hře se bude víc jakoby otáčet kolem vlastní osy, tak tam to nebude úplně sedět. Mhm. Ale když se budeme dívat dlouhodobě na oba parametry, tak zjistíme třeba v utkání, že jsou v podstatě stejný. Jo, takže je potřeba si určit, který parametry jsou pro nás zajímavý. A to nám můžeš vypíchnout třeba, s čím nejvíc ty pracuješ? Tak určitě pracujeme se sprintovýma metrama, metry ve vysoké intenzitě, celková vzdálenost. Teď tě zastavím, ta vysoká intenzita, mohl bys to nějak vysvětlit? Co? To je vlastně, jakmile se ten hráč dostane nad 19,8 km v hodině, 5,5 metru za sekundu, tak to měří, kolik metrů vlastně uběhne v téhletý a vyšší rychlosti. To už je takovej, to není sprint asi, ale je to takový rychlejší běh. Asi je to rychlejší běh a ono vlastně i ten sprint těch 25,2, tak když to vezmeme do důsledku, tak ty kluci mají maximální rychlost kolem 30 až 34 km v hodině. A 25 a 34, tak to taky můžeme říct, že to, co bereme jako sprint od 25, tak vlastně sprint není, protože tam má ještě 9 km rezervu, že jo? A asi jak pro koho, no. ale rozumím ti. No, Plus se pak samozřejmě používají individuální zóny, to znamená, přesně jak říkal, jak pro koho, tak zase většinou sprint se bere 90% z maximální rychlosti a víc, a vysoká intenzita 70% a víc. OK. A můžeš třeba říct zhruba, jaký už je jako dobrý číslo, řekněme, mít tu vysokou intenzitu v zápase? Kolik je to třeba kilometrů? Tak tam se dostávají přes kilometr určitě. A co se týče těch sprintů, tak někteří jedinci jsou schopní se dostat i přes 600 metrů na těch 25,2 kilometrů hodině za utkání. Počty náběhů třeba tam jsou, nebo počty těch sprintů tam jsou taky asi, ne? Ty lepší čipy to umějí u všech těch zón. Ty, co vlastně používáme my, tak to umějí jenom u té jedné, což je u nás ta individuální, kterou používáme. A tam se třeba dostanou na těch 70%, se dostanou třeba i 20krát, že udělají 20 běhů prostě nad 70% maximální rychlosti, což je nějakých 22, 23 km v hodině a víc. Takže tohle je tak nějak jako všechno, co tebe hlavně jako zajímá? Nebo ještě těch? Samozřejmě akcelerace a brzdy, akcelerace, decelerace a ty vlastně, jak řeknu, nějaký pomalejší, to znamená, zase možná je důležitý říct, že akcelerace pro nás je 3 metr sekunda na minus druhou, to znamená, že ten hráč během vteřiny zrychlí o 3 metry za sekundu. Okay. No, to je moc matematiky na mě, abych to jako vstřebal hned, asi budu muset pustit tak dvakrát, abych pochopil všechno, co jako říkáš. Ale k čemu vlastně je dobrý znát třeba tyhle ty akcelerace a brzdy? Tak vlastně zase z výzkumu jakoby vyplývá, nebo je to jako i logický, že ty akcelerace a ty brzdy tak mají velký vliv na vlastně na svalovou únavu. Jo, protože každý samozřejmě zrychlení, každá brzda v tom utkání, tak ty svaly dostávají pěkně na prdel a je dobrý pak dlouhodobě prostě sledovat, jestli toho ty hráči nemají moc nebo naopak málo. Takže tam jde zase o nějakou tu kondici vlastně hlídání té správné zátěže. Kondice, jo, ono vlastně dost se to i u nás využívá jako na sledování nějaký výkonnosti, ale myslím si, že mnohem důležitější nebo neméně důležitý je právě ta prevence toho zranění. A já jsem třeba říkal, že v úterý vlastně nebo v týdnu běháme ty sprinty a
tam zase jako není to jen tak, jako že bychom si řekli, jo, tak v zápase odběhají nějaký sprinty, tak v tréninku jim je dáme taky, aby na to byli připravení. Ale jde tam vlastně o to, že při sprintu se dostává vlastně zrovna hamstring, se dostává do největšího tlaku, do největší tenze. A ve chvíli, kdy prostě by ty hráči jenom hráli zápasy, tak ten stimul pro ty svaly by přišel jenom jednou týdně. A my ho tam i z hlediska nějaký superkompenzace potřebujeme dostat dvakrát. To znamená, že jeden ten trénink, ideálně 3-4 dny prostě před utkáním, by se měli taky dostat, dotknout té maximální rychlosti, aby ten sval prostě byl připravený na ty zápasy a aby se ten hráč pak nezranil vlastně s tím zadňákem. No. No, čumím, jakože je to fakt složitý, nebo je to jako hodně. Tak to asi vysvětluji špatně, že to zní složitě. Jako, rozumím ti, jenom by mě vlastně nenapadlo, co všechno jako tohleto dokáže, no, co, s čím vším jako vy pak jste schopný pracovat. Máš třeba přehled o tom, kolik tyhle ty věci stojí na sezónu třeba, nebo platí se to měsíčně, nebo si to koupíš jednou a pak už... Tak, já si myslím, samozřejmě záleží společnost od společnosti, ale takový ty klasický čipy, co vlastně používají i naše akademie fačerovský, tak tam si myslím, že se ta cena pohybuje kolem řeknu 200-300 tisíc na tým. A ty lepší čipy, které vlastně ať jedem kamkoliv v zahraničích, tak je všude mají, tak tam se ta cena třeba pohybuje na ten jeden tým kolem 2 milionů. A to se bavíme o jako jednorázové investici, nebo jsou to dva? Je to vlastně, tam je nějaká jednorázová investice a zhruba po 2 letech se pak platí ročně za prodloužení vlastně toho, aby to vůbec licence. Fungovalo, ty licence. No. S tím, že třeba teď můžu říct, když jsme zkoušeli ty brankářské čipy, tak tam jeden ten čip vyjde na 2000 euro, no, takže 50 tisíc za jeden čip. A co umí brankářský čip? Tak ten mimo to, co umí normální čip, tak navíc zvládá vlastně měřit, kolikrát ten gólman skočí doleva, doprava, nebo třeba před sebe, a zároveň i nějaký, řeknu, rychlosti, jak se zase zvedne, což je zajímavý, že v podstatě téměř všichni gólmani, nebo myslím si, že všichni, se na jednu nohu vlastně zvedají rychleji než na druhou, že jo, protože... Každý má jako odrazovku, že jo, to je... Přesně tak, takže tyhle ty věci, pak se s tím dá dlouhodobě asi pracovat i v tréninku, jako různá ta technika toho vstávání a prostě, aby byl co nejrychleji na nohách. Samozřejmě ten počet těch dopadů, zase může to být zajímavý z hlediska nějaký sledování zátěže, protože úplně asi v tréninku taky nemoc sledujete, jestli skočil 30krát nebo 50krát na tom tréninku, ale zase někdo by řekl, že je jako usměvný, že když skočí 30krát doleva a 25krát doprava, tak pak jako 5krát si půjde skočit ještě na druhou stranu, tak to si myslím, že se jako zase neděje. Jo, to. Hele, xkrát si zmínil, že máš přehled i o tom zahraničí, tak je třeba něco, co už venku jede a sem se to teprve bude dostávat, něco, na co se tak můžeme těšit? Já si myslím, celkově jako i co se týče těch čipů, tak mně přijde, že u nás se na to pomalu zvykáme a spousta trenérů je třeba schopná říct, hele, já nechci, aby to mělo jen na předzápasový trénink, protože tam ve finále stejně nic neuděláme. Jo, tam prostě si dáme jako nějaký výklus, báčko, možná nějaký standardky a tam toho moc jakoby neodběhají, tak proč by to vlastně měli, tak ať jsou takový volnější, že jo, nemají jakoby v uvozovkách toho hlídače na zádech, kolik toho uběhají. A pak já, když to vidím z té druhé stránky, hráli jsme teďka juniorskou ligu mistrů, přijel k nám Hank a ty vlastně na předzápasovém tréninku, nejenom, že samozřejmě všichni ty hráči ty čipy měli, ale oni se uměli i takovou přenosnou stanici, která vlastně zvětšuje ten signál, aby to bylo co nejpřesnější to měření. Jo, takže myslím si, že v tomhle bychom měli trošku jako prozřít, že opravdu je to potřeba používat co nejvíc, že to je pomocník, možná těm hráčům jako vysvětlit, že na tom předzápasovém tréninku úplně jako nebudu sledovat, jestli uběhal o 100 metrů víc nebo míň, ale do té celkové skládačky toho týdne nebo měsíce, tak tyhle data taky potřebuju, protože pak řeknu, můžu řešit nějakou výstavbu od brankáře a někdo se mi do toho sprintu třeba dostane jednou, dvakrát. Jo, i během toho pátečního tréninku nebo sobotního. Jo, tak hraju se předzápasy jako fotbalky krátký, no. Třeba, že jo, tak tam...
Tam a ty informace pak můžou chybět. No. Uh-huh. OK. A když bychom pominuli teďka GPSky, je třeba něco dalšího, jiného, nějaká nová technologie? Jako všiml jsem si, že ten fotbal se neskutečně posouvá jako dopředu, co se týče těchto věcí, ať je to VAR, že jo, a teď tyhle ty věci, tak jestli ještě třeba něco, na co se můžeme těšit, o čem víš? Tak začínají se používat v zahraničí, co jsem jako slyšel, nesetkal jsem se s tím úplně sám, ale používají termokamery, kde vlastně změří toho hráče před tréninkem a mělo by to zase nějakým způsobem snižovat vlastně nějaký riziko zranění, protože se podívají vlastně pak někdo do tomu rozumí, že ona ty klouby, tyhle věci a je schopný jako víc, v jakém stavu ten hráč je. No. Což samozřejmě, ale pak člověka napadá jako spousta věcí, jak, že prostě může být jiná teplota, že jo, jiná vlhkost, takže to může být jako ovlivněný, takže jsem zvědavý, jestli to nějak jako pronikne dál, ale prý to má jako slibný výsledky a dost to snižuje riziko zranění. No. Zajímavý. Hele, bavíme se tady o těchto těch technologiích, co všechno to umí a člověk by řekl, že už vlastně je to jako tak perfektní ta příprava, že se nemůže nic stát. Přesto, když se podíváš na vlastně marotky, teď třeba i ve Slávii, ve Spartě, v Anglii vlastně taky docela dost. Čím myslíš, že to je způsobený? Že i prostě ty týmy, který třeba tyhle ty věci používají, máš tam x trenérů, nejlepší doktory, že stejně ty marotky prostě vždycky budou? Tak to je dobrá otázka. Samozřejmě, když můžete mít všechno pohlídaný, tak se může stát, že prostě ten hráč se stejně zraní. To je jako člověk neovlivní. Já se teďka třeba nebavím o tom, že ti někdo zajde na kotník, nebo víš, s tím jako nic neuděláš, to je prostě je to kontaktní sport, jo, to je ale jsou tam furt nějaký svalový zranění a takovýhle věci. No. Jo, to je taky dobrý zmínit, že vlastně to, co my jako můžeme ovlivnit těma GPSkama, jsou bezkontaktní zranění. Samozřejmě kontaktní můžete ovlivnit z nějakých, řeknu, 5-10%, když ta má dostatečně osvalený to koleno, ten hráč má dobrou silovou přípravu, tak třeba ten vás vydrží a kdyby ty svaly neměl, tak to, že ho nevydrží v tom souboji, takže to se dá jako ovlivnit jenom z části, ale u těch bezkontaktních to ovlivnitelný není. A to, co je vlastně zajímavý, tak ty ses mě vlastně i předtím ptal, já na to půjdu trošku oklikou, ale zkusím to trošku jako long story short, jo. Tak my vlastně sledujeme, co ten hráč odběhal v posledním týdnu, nebo v těch jednotlivých parametrech, takže nejenom odběhal, ale i ty akcelerace a další parametry, a srovnáváme to s posledním měsícem. A on na to vlastně vzniknul takový koncept, že vlastně ten týden, tak to je aktuálně nějaká únava toho hráče, a ten měsíc je to, na co je ten hráč trénovaný. A když se to vlastně porovná, tak pokud ten poměr je víc jak 1,5, to znamená, že například řeknu, hráč je zvyklý 200 metrů prostě, nebo 500 metrů ve sprintu uběhnout týdně a najednou jich uběhne 750, tak to máme, když vydělím vlastně ten týden tím měsíčním týdenním průměrem, tak mi to vyjde 1,5. A to vlastně tam už se začíná to riziko zranění zvětšovat. Protože samozřejmě každý ten hráč celkově, když prostě bude trénovat pořád jakoby stejně a nebude se mu zvětšovat, zmenšovat ta zátěž, tak se na to za chvíli zvykne. A je to prostě pro něj normální, ale když se najednou skokově zvýší zátěž, já říkám, když budu běhat 10 km nebo 5 km týdně a pak řeknu, tak dneska si uběhnu maraton, tak samozřejmě to tělo dostane jako záhul a to riziko zranění je obrovský. Jo, to je jakoby jedna stránka té mince, takže tohle to sledujeme. Jenomže na druhou stranu, když by právě běhal jenom každý týden 500 metrů ve sprintu, tak to tělo nedostane žádný stimul k tomu, aby se ta kondice zlepšila. Takže furt balancuješ na nějaký takže hraně. Takže balancuješ jako vlastně na hraně toho, jak moc ho můžeš přetížit. A když ho přetížíš hodně a on to zvládne, tak máš ten výsledek jakoby plusovej, že se mu zvedne hodně kondice. A když ho přetížíš ale zase moc a on se zraní, tak je to pak ten problém. Že jo? Blbě, takže je potřeba hledat tu hranu a
v tom vlastně výsledkovém sportu v těch prvních ligách, tak tam samozřejmě často jdou ty trenéři za hranu, protože prostě výsledek je na prvním místě. Tak a nedokážu si představit trenéra, který potřebuje svého oblíbeného hráče na hřišti, jak za ním přijde datový analytik nebo někdo přes GPSky a řekne mu, hele, ten už toho má dost, vyndej ho. A on řekne, jo, jo, jasně, pojďme si běž. úplně no, to asi ještě takhle nefunguje, no, takže. Jo, proto taky jako je často jako mýtus, co ty trenéři říkají, jo, když budete mít ty GPSky, tak ten analytik bude pořád jenom chodit a ten toho odběhal hodně, tomu dej míň. A o tom to úplně není, jako za mě je dobrý prostě pak přijít za tím trenérem, říct, hele, když odtrénuje dneska stejně jak ostatní, tak má třeba o 15% větší riziko zranění a ten trenér už se pak rozhoduje sám, že jo, na základě téhle informace. Jo, to vlastně z těch výzkumů oni to zjišťovali tak, že vzali tady ty různé poměry vlastně toho týdne vůči měsíci a po nějakou dobu to sledovali a teďka si vzali, teďka pak jim vyšlo, že třeba s poměrem 1,5 se jim zranilo během 1000 hodin tréninku 20 hráčů, s tímhle poměrem 10, s tímhle poměrem třeba 2 jenom. Něco vzali jako ten zlatý prostě střed a pak už se bavíš o tom, že když bude mít ten poměr takovej, tak to riziko je o 20% větší, protože během 1000 hodin tréninku se zranilo o 20% víc hráčů. No. Takže ty taky máš nějaký globální data, který si schováváš a po sezóně třeba si to analyzuješ? No určitě, díváme se i zpětně, třeba nějaký ty bezkontaktní zranění, jestli někdy to ty čísla zvládnou jakoby vysvětlit, někdy ne. A to je zase na tom strašně krásný, že není to jenom o těch datech jako takových. Jo, já když vezmu ty další parametry, které já musím brát v potaz, když to vyhodnocuju, tak obecně hráči, kteří dosahují vyšších rychlostí, jako i maximální rychlosti, tak mají větší problém se zraněníma. Dál hráči, kteří nejsou silově připravení, že jo, tak mají problém. Dál hráči, kteří mají vlastně špatnou aerobní zdatnost, protože ta je dobrá, že jo, kdo má vysokou aerobní zdatnost, tak má rychlejší regeneraci. To je další parametr. Potom v rámci dospělého fotbalu, tak většinou největší problém mají ty starší hráči, anebo naopak hráči, kteří teď přišli do toho dospělého fotbalu a musí se na něj adaptovat. Yes. Jo, a pak se můžeme bavit i o nějakém stresu, můžeme se bavit o nejenom o stresu, ale i o tom, že třeba se špatně vyspal ten hráč, že jo, přijde unavený na trénink. Máte taky, že jo, pod kontrolou furt, takže Můžeme se bavit o stravě, můžeme se bavit o no, těch parametrů, jakoby velký množství. A ve finále, čím víc informací ten trenér nebo ten analytik o těch hráčích má, čím možná lepší s nima má i vztah, že mu ty věci prostě řeknou, hele, dneska jsem se blbě vyspal, dostal jsem špatnou známku ve škole, když to přeženu, samozřejmě by bylo zase úsměvný říkat, hele, dostal dneska 5, tak nebude běhat, že jo, takhle to jako úplně nechci říct, ale pak prostě pracuje ten trenér, analytik s těma informacema, co má, čím víc jich je, tak tím líp, no. Naťuknul si tu stravu, to mě taky zajímá. Pracujete s tím nějak? Nebo zatím vůbec prostě s tím ty hráče neotravujete, necháváte to na nich? Tak pravidelně jsou vlastně testovaný na tělesné složení. A pak ty hráči, kteří třeba mají tam nějaký problém, řeknu větší procento tuku nebo tyhle věci, tak se s nima to určitě konzultuje, pracuje, ale že by jsme jim nějak jako úplně hlídali stravu, tak to ani vlastně uhlídat jako by nejde. Nejde. Spíš mě napadlo, jestli třeba napříč jako akademii funguje nějaký člověk, co by třeba dělal tyhle ty nutriční plány nebo nějaký takovýhle specialista. Jo, máme tam jednoho specialistu, který se tomuhle věnuje. Hezky. Myslíte fakt na všechno. Hele, jak vidíš třeba budoucnost tohodle, nebo i třeba svojí, kam až se to dá posunout? Budoucnost, tak já si myslím, že v těch klubech už je to zajetý, bude se to spojovat s tím videem postupně. Pak samozřejmě i ta tepovka vlastně, kde většinou už to jako v těch týmech funguje, že jo, ty, co mají ty lepší čipy. A myslím si, že spíš pak budou přibývat nějaký další, řeknu, měření jiných věcí, třeba i teď nějakou paní nenapadá, možná to jsme se bavili, tu termokameru, že jo, tyhle věci, ale
ale ty GPSka asi budou takhle fungovat dál, no. A konkrétně ty teda? Když se bavíme, tak je tam nějaká cesta do Ačka, nebo si ty prostě realizáky jakoby držej pospolu a musel bys jít třeba s tím svým trenérem někam. Jak tohle funguje? Jak se dělá jako kariéra vlastně v tomhletom odvětví? Tak jako za sebe, já jsem teďka v realizáku rozhodně spokojený, fungujeme jakoby dobře, a co se týče té budoucnosti, tak vzdělávám se vlastně pořád ve všech směrech. Uh-huh. Určitě bych nechtěl ztratit kontakt vlastně s tím hřištěm, s těma hráčema, protože zase ve spoustě těch klubů, když řeknu, teďka jsem třeba komunikoval s Valencií, uh-huh, tak tam mi řekli, že jejich analytické oddělení je mimo akademii, pracují jenom s videem, tady s těma datama, a vlastně vůbec se nedostanou do kontaktu s těma týmama, jenom pak předávají ty reporty. A oni to, že tě přerušují, oni to jako úplně outsourcují, že na to mají prostě firmu, a nebo... Je to součást klubu. Je to jako in-house, ale prostě ty lidi vůbec jako na hřiště nechodí, prostě dostanou zaslaný ty data a oni to zpracují a vrátí zpátky. To bych úplně nechtěl, protože sám rád mám pohyb, že jo, hraju a chci pracovat s lidma, takže s těma hráčema, jo, tak bych být na tom zápase nechtěl, jenom, že jo, a při zápase vlastně ty funguješ jak? Tak při zápase já se vlastně starám ještě o video, mm-hmm, takže vlastně nastavu před utkáním video, potom vlastně klukům dám ty čipy vesty, aby to do zápasu měli. A pak působím v roli, řeknu, klasického asistenta, takže normálně sedím na střídačce, bavíme se o tom, když a tam třeba máš počítač otevřený, mám, a sleduješ to. Mám tam tablet vlastně, a teďka, když vlastně hrajeme domácí zápasy, tak máme i živě video. Uh-huh. Takže třeba o poločase můžeme ukázat standardku nebo nějakou situaci těm klukům v kabině. Že to je to samé, jak vidíme v lize, že tam prostě mají někde ten tablet hozený a koukej tam na to, když je třeba VAR nebo tak, tak mají, jak, máte prostě tu možnost, on My Life si to tam jako na... Hezky, to šlo teda hodně, hodně dopředu, to mě ani nenapadlo. No tak jo, hele, každému na závěr ještě vždycky dávám šanci něco říct, své volně, bez otázky, někoho něco zmínit, někoho pozdravit, nebo si třeba na něco postěžovat, tak máš něco na srdci? Tak já bych chtěl určitě poděkovat za pozvání ještě jednou. Já moc děkuji, že jsi přišel. A asi bych byl rád, kdyby se ty GPSky začaly jako víc u nás využívat, mm-hmm, víc brát možná vážně, jak se mluvili o tom vlastně Henku a tady těch týmech, že prostě v zahraničí už je to jako normální, pracuje se s tím. Určitě bych rád pozdravil celý náš realizák, kolegy. To je ode mě asi všechno, co bych chtěl říct. Tak jo, tak já moc děkuju a držím palce. Taky díky. Tak díky, ahoj.